prostě na levo šipku nebo na pravo, abyste ji měli pořád vždycky stejně, nebo k oknu, nebo k sobě, to je jedno. Namáčíme tady v téhle bedně, kde rozetíráme tady tuhletu kašovitou směs, může to připomínat jakoby, nebo pop. Rezerva ale nejvíc lidem napovídá, co vlastně dělá. Ona zarezervuje plátno proti zabarvení, takže to, co vy dneska touto zelenou barvou na bílé plátno natisknete, bude nakonec bílé. Říkám, ťapkáme a měníme vždycky trošku místo toho namáčení, klidně i čtyřikrát. Zkontrolujete si, jestli máte celou namočenou tu formu a můžete ji tisknout. Já jsem si hřebíček a až pak teprve sleduju druhý hřebíček a pomaličku se trefuju na tu čáru. Vždycky se poklepe, vždycky se musí kvůli tomu, abyste měli pěknou konturu. Jestli třikrát, čtyřikrát, to je zase na vašem grifu. A když odklápíme, tak přichycujeme tady to plátno. Ono by se vám tam nalepilo. Vidíte, že tady máme hřebíček, musíme znovu namočit, na jedno prostě namočení, na jednou natisknout. Indigo, jak jsem říkala, polokeř, ze kterého se to barvivo získává. Ale musíte tam mít další podpůrné chemikálie, což má každý modrotiskář na světě svoji recepturu, tajnou recepturu, aby si nekonkurovali, aby každý dělal modrotisk úplně jiný, když se vám to zdá, že je to furt modrobílé. Je modré. To proto, že vlastně ten hlavní barvící proces vznikne až oxidací na vzduchu. Oxidaci určitě znáte, když rozkrojíte jablko, za chvilku bude hnědé. No tak tohle nám nehnědne, ale modrá. Dalších 5 minut. Nechám to tady, můžete to sledovat. A to je taky třeba faktor, jak poznat pravou, dobrou barvící lázeň, že vlastně ta žlutá, ta jedovatě žlutá, by se tam měla držet asi minutu a pak by to mělo začát rychle modrat. Pokud se to drží díl nebo míň, už víme zase, že tam je něco špatně. Je to velká alchymie. Yeah!